jmenuji Zdenek, trénujeme v Brně. Já se jmenuji Petr a trénuji se Zdenkem v Brně. A jsem... Jsem ten starší. A já o trošku mladší. Dostali jsme plno informací, tak se budeme těšit. Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, mademoiselle. To je show hodná Las Vegas. A navyše, okrem toho, že sme videli zrod hviezdy a fantastických talentov, tak si myslím, že české, ale aj slovenské dámy budú so mnou súhlasiť, že videli sme zrod dvoch nových sex symbolov českého zábavného priemyslu. Tak, ďakujem. Takže ja si myslím, že máte naše... Ještě je dámy zo štábu. Áno.